Moje jméno je Tereza Vítková a učím na základní škole v Praze 3. Učím děti od 1. do 5. třídy a primárně se zaměřuji na informatiku. Baví mě provázet děti na jejich cestě vzdělání. Ráda se pak dál učím i já. Ráda učím v projektech, provazuji předměty, nechávám děti objevovat spoustu věcí, učit se navzájem. Učím je hodně spolupracovat. Materiály jsem začala tvořit hned první rok, co jsem začala učit, v roce 2009, kdy jsem učila na malotřídní škole a měla jsem 4. a 5. třídu dohromady. A přišlo mi, že potřebuji ve chvíli, kdy se věnuji třeba páťákům, těm čtvrťákům dát nějakou hru, nějaké kartičky, a tak ty jsem si začala tvořit. Materiály, které tvořím na učitelnici, jsou primárně různé kartičky, běhací hry a aktivity, které mohu využít venku a na škole v přírodě. Vůbec jsem to neměla v plánu nikdy, když jsem začala vyrábět materiály, protože spoustu materiálů vznikalo za pochodu a rychle nastříhané kartičky, napsané rukou a podobně. A potom jsem vytvořila vánoční deník, který jsem rozdala všem kolegyním, a když jsme stáli všechny u kopírky a kopírovali jsme to, tak mi jedna z nich povídá: a proč to nedáš třeba na učitelnici? Tak jsem to zkusila a od té doby tam takhle občas něco dám. Hra, která se hraje primárně venku, je určená pro děti z 2. třídy, procvičuje násobení a dělení. Nejvíce na tyhle hře děti baví, že musí u toho běhat a vlastně rozluštit takové malé šifry, jaké zvíře je postaveno za tu číslici. Tohle jsou například násobilkové trojúhelníky, kde děti mohou použít pouze tyto tři čísla a z nich vytvořit dva příklady na násobení a na dělení.